dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer. Zrovna jsem si říkal všetně, já nevím, jestli jste si toho všimli taky, co je všude, co se všude vyskytuje dobra, toho dobráctví, toho korektního počínání. Všechno se, všichni se starají o to, aby všechno všude bylo korektní. Dneska jsem někde zahlíd, že modní přehlídky, ne modní, soutěž žen Miss, to už jsem tady probíral, že v Americe ji zrušili, protože to je genderově nepřijatelný. Dneska jsem viděl titulek, že to je jako přehlídka dobytka. Jo, že proč to ty ženy nedělají? Školy v Německu zakládají teďko všude i na základních školách toalety pro třetí pohlaví. Já jsem v sobě objevil čtvrtý. Kde já to budu mít? Všechno je korektní, všechno je tak spořádaný, až je to trošku nesnesitelný. A vybavuje se mi vždycky to pořekadlo, že cesta do pekel je vždycky dlážděna dobrými úmysly. A stejně tak se mi vybavuje podstatná část mýho života, zhruba 35 let, kdy jsem žil v reálném socialismu, který spěl ke komunismu, k tomu nejlepšímu z nejlepších systémů, který jsme vymysleli, proto, aby nebyly války, aby si byli lidé rovni, aby se měli dobře. A skončilo to na tom, že nebyl ani hajzel papír. Varuju před tím, varuju, varuju, protože tolik dobra v lidech určitě není, věřte mi.